Pane, ten, kdo to způsobil, je uvnitř a teď ho odzbrojují. Sakra! To zmrazení mi zkazilo mušku. Neboj se, dostanu tě příští kulkou. Myslím, že ne. Žádné pusu-pusu, žádné bumbu. A šlo ti to zatím tak dobře. Copak nemáš nic na práci? Hm? Copak se ti v tom barbarském mozku neopakuje stejná myšlenka? Jméno Friendly? Pan Edgar Friendly? Copak nemáš, koho bys zabil? Jo, mám. Výborně. Tak konej svou práci.